Milí rodiče, milé děti, těší mě, že společně můžeme objevovat kouzlo jednoho z mnoha příběhů Bambulčiných pohádek. Děti, povězte mi, chodíte pravidelně a rádi ke svému zubnímu lékaři? Jo, ano. Ale já vám povím jedno tajemství. Chcete? Můj zubní lékař je můj tatínek. A z něj samozřejmě strach nemám. A o tom, proč je důležité k zubaři chodit, si povyprávíme v dnešní pohádce. Srdečně vás u ní vítám. Vítejte v pohádce Béďa vegetarián. Děti, Béďa byl aligátor. Kde se takový aligátor jenom mohl vzít v blízkosti remízku, ptáte se? On žil na farmě nedaleko rybníka Naděje, kde dobří lidé zachraňovali krokodýly odtud, kde se chovali na kůži. Ptáte se, jak jako na kůži? No představte si, že některá zvířátka se chovají kvůli potěšení lidí, aby je doslova lidé na sobě mohli nosit. Tak krokodýlí kůže, z té se například vyrábí pásky nebo kabelky. A co třeba teprve boty? No vážně, tak právě z takovéhle farmy byl zachráněn náš Béďa. Béďa byl asi jeden z mála krokodýlů, kterého se nikdo nebál. Ptáte se proč? Protože měl záruku toho, že ho Béďa nezbaští. Náš Béďa byl totiž vegetarián. Víte, co je vegetarián? No, že nepapá maso. On měl ze všeho nejraději ovoce, zeleninu, bylinky. No, moment. Možná by tak někoho zbaštit mohl. To ale leda, že by byl třeba brokolicí. Žil kolem své tůňky, rozhlížel se, co by asi tak zbaštil sladkého, dobrého. A tak náhle kolem něj plop, plop. Naše rybička, tu už taky znáte z příběhu o hvězdičce. Plop. No Béďo, tobě teda kručí v břiše. Koukej se najíst, vždyť je to slyšet až na hladiny daleko. Odvětila naše malá rybička. Tak najedl bych se rád, ale všude kolem mě je jen maso. A to já napapám. Po něm mám bole břich. Dal bych si nějakou sladoučkou švestičku, budu asi muset zvednout ocas a popojit po kousek po svých. Bédovi už se hlady mžitky před očima dělaly tak veliké, že už by snědl snad vše, na co by přišel. Po cestě do Tučkovic sadu narazil na konečně, tyjo, meloun, tak ten jsem ještě nejedl. Konečně něco pro mě. Tlamu otevřel a s takovou chutí zakousl se do melounu. Co jsi to provedl, ty uličníku jeden? To jsme jako kamarádi. Ty jsi jen hrál, že jsi vegetarián. Vždyť takový šťavňaťoučký masíčko, na něj si zálusk dělal, viď ty jeden. Děti, Béďa se nezakousl do melounu, ale do želvího krunýře. Jak na oči sotva viděl, hlady šilhal, tak si spletl meloun s naší želvou couralkou. A při té smůle mu vypadaly zuby. On si do čisté děti vylámal všechny zuby. Až na tenhle, vlevo dole. To je dvojka.
dvojka vlevo dole, 1, 2, tak ta dvojka vlevo dole. Promiň, želvo, teď si slám, zuby nemám. Pluvní maso, co bych v životě ochutnal. Fuj, blé, salý želví maso, ještě bys mi mezi zubama uvízla. Není ti nic? Omlouval se želvě. Tak za tu starou želvu, tak to ses mi teda pěkně musíš omluvit. A radši jsem to neslyšela. Já mám jen na krunýži šrám, ale co ty? Ty budeš muset k zubaři, Belzebube. Béďovi se z toho až knedlík v krku udělal. U zubaře nikdy nebyl. Červíčky ze zubů si doloval sám a když ho zub bolel, tak si heřmánkový výplach udělal. Když já ani nevím, kde zubaře najdu. Prý je jich málo a já jsem ještě k žádnému se nezalegisloval. A mám strach, co když to bude bolet. Stáhnul krokodýlí ocas. Nebuď pokakánek. Ze širokého okolí nejlépe mezizubní prostory vyklobává brabčák. Půjdu s tebou, jak tě znám, pláchnul bys jak bačkora. Želva nebyla od pravdy daleko. Bedřich dělal v zemi takové drážky, jak se šoural zadnicí, aby cestu zdržoval, že kdyby ho želva nepostrkovala krunýřem, vzal by roha. Další, prosím. Ozvalo se z ordinace pana Brabčáka. Dobrý den, pane doktore. Já jsem Bedřich a nemám zuby. Když Brabčák viděl ve dveřích krokodýla, trošku se rozechvěl. Jako správný profesionál však zachoval klid a nabídli Béďovi místo v jednom proutěném bahníkovém zubařském křesle. Posaďte se a otevřte ústa, co vás Ani to doříct nemusel a hned problém uviděl. Tak s ní jste mě nepřišel, Bedřichu. A to je ta lepší zpráva. Nemáte ani čím. Máte v ústech doslova paseku. Zubní kazy, gingivitis, parodontóza. A ten zápach? Raději si roušku nasadím. Béďovi se z toho názvosloví roztočila hlava. Vůbec nevěděl, co doktor říká. Tak, teď už je to stejně jedno. Zbyl vám jeden zub, náhradní vám dát nemůžu, mám tu jen klapáky od paní Veverky, to byste měl předkus, a pak zuby od divočáka, to byste měl zase artikulační bariéru. Jakože by se vám špatně mluvilo. Děti, taky máte někdy pocit, že na nás lékaři hovoří cizí řečí? Tolik pojmů, že ani sami nevíme, co máme za diagnózu. Jakou pak diagnózu? Vždyť já jsem dočista chytla ten lékařský slang. Už jsem chytila tu lékařskou mluvu. Diagnózou mám na mysli pojmenování nemoci, kterou pacient, v tomto případě náš Bedřich, trpí. Zuby dáme do pořádku, pročistíme kanálky, pošlu vás k paní dentální hygienistce a Bedřichu, vy máte štěstí v neštěstí. Zuby vám stejně dorostou. Děti, věděli jste, že takovým krokodýlům se mohou zuby vyměnit za život až 8 000krát? No vážně, vypadnou a zase narostou.
No, 8 000krát to je něco jako 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5, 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 5. To bychom tady byli asi hodně dlouho. Počítat do 8 000. Jdeme dál. K zubaři se chodit musí. Preventivně, jakože zavčasu. Ať nemáte bolesti. Poučoval našeho krokodýla pan doktor. A sladké jen občas, za odměnu, zdůraznil. Sladké? Šo je to sladké, pane doktore? Tázal se zvídavě náš krokodýl. Čokoláda, bonbony, lízátka, takové ty pochutiny, co mají v oblibě dvounohé děti. Ty způsobí v zoubku raz, dva kas, bubáka, co se v něm zabydlí, šťourá, až ho celý zbaští. No cimpr. V tom našem světě zvířecím nemáme lízátka, ale za to můžeme najít cukr třeba v takovém jablíčku. Sice je zdravější, ale i tak nám může způsobit pěknou neplechu. Papat se musí pestře bedřichu, jakože vyváženě. Semínka, oříšky, občas k ním ty obiloviny, bylinky, zeleninu. Jen se přiznejte, bedřichu, kolikrát vás takový zub od sladkostí bolel. Vyzval zpytovat svědomí náš pan doktor Brabčák. Jo, jen jsem si na tu bolest vzpomněl a začal mě bolet ten jeden jediný žub, čo myž byl. A když mě bolí, tak si hlavičku žabalím a namočím si ji do heřmánkového odvaru. Ne, už žádné sladké. Na mou duši, na krokodýlí svědomí. Jablíčko, hruštičku, švestičku. To je ovoce moc zdravé, krokodýle. Jen večer si na místo ní dejte raději zeleninu. Doktorová moudrá slova si náš krokodýlek k srdci vzal. Odteď zuby jako perličky má a pana Brabčáka zubaře už se bát nemusí. Milé děti, že nechcete mít červíky v zoubkách stejně jako náš krokodýlek Bedřich, tak si je poctivě čistěte. Pokud jste malí špunti, tak to za vás udělají rodiče. Pokud si na to ale už troufáte, zkuste to sami a nechte si zoubky jenom rodiči překontrolovat. A jak často si zoubky čistíme? Přeci ráno, když se vzbudíme. A pozor, před snídaní, ne po ní, v tom se často chybuje. A večer, když se navečeříme a jdeme spát. A víte, že můžeme používat i mezizubní kartáčky a nitě? Rodiče vám určitě moc rádi poradí, jak na to. K zubaři choďme preventivně. Zavčasu, než se nám takový červíček v zoubku zabydlí. A když k tomu zubaři budeme chodit 1 až 2krát do roka, přijdeme případně na takového červíčka zavčasu a zoubek nás bolet ani nemusí. Pan doktor zubař má ještě moc prýma kamarádku. Říká se jí paní hygienistka a jsou spolu sehraný tým. K panu zubaři se nebojme chodit. Pan doktor je určitě moc milý, na zoubky se nám podívá, poradí a odměna vás určitě nemine. Tak ahoj, zase příště u bambulčiných pohádek.